Já vás srdečně všechny zdravím a vítám vás u nového videa tady na kanále. Dámy a pánové, máme tady hru MX vs. ATV Legends. Dneska se podíváme na to, jak ta hra vypadá, jak se ta hra hraje a nějaký moje názory, poznatky na tuhletu hru. Proč tohleto video vychází až tak pozdě po vydání vlastně, mohli byste se někteří z vás ptát, tak je to z toho důvodu, že vyšel teďka veliký update od THQ Nordic samozřejmě, stále drží licenci tady to studio. Vyšel velký update, který upravil spoustu věcí a tak trošku tu hru posunul někam, aspoň teda za mě, víc dopředu, protože přece jenom ta první verze té hry byla hodně nepodařená, ale to si myslím, že asi spoustu z vás ví, já jsem to tady několikrát i avizoval tady na kanále, skrz jednotlivý třeba gameplay z jednotlivých her MXGP, ať už nebo Supercross, tak jsem říkal, že fyzika, posed, jezdce na motorce, celkově ta hra na mě nepůsobila úplně dobře. Tím updatem se to trošku zlepšilo, trošku ta hra zbudila lepší dojem na mě, i přesto, že to prostě není pořád úplně ono, i přesto, že to prostě není tak, jak bych hráči a fanoušci tak té série chtěli, tak si myslím, že se to posunulo trošku víc dopředu a že ta hra se dá aspoň trošku líp hrát, líp se na tu hru kouká, konec konců si všechno ukážeme. Já jsem vám to chtěl právě představit až po tomhletom updateu, protože, jak jsem říkal, tak ta hra má spoustu chyb. Je potřeba si uvědomit, je to prostě arkáda, není to simulátor, takže k tomu se tak jako musíte stavit, ale to není nic špatně, vždycky MX vs. ATV byla prostě arkáda a jakýkoliv zákony, fyziky a všeho možného, co si jen představíte, tady prostě nebylo úplně reálných. O to jsou jiné hry, které jsou simulátory. Budeme to brát takhle, tohle to je arkáda. Ale já vám ukážu dneska, co mi na této hře tady vadí a naopak, co se mi líbí. Pojďme se podívat takhle už na úvodní menu, jak to tady vypadá, protože z vás to třeba nevíte, jak vypadá tady ta hra. Myslím si, že spoustu z vás, většina z vás tady tu hru nehrála. Tak samozřejmě máme tady nějakou tu kariéru, kterou my si tak dneska taky objedeme, nějak pár těch závodů. Pak je tady něco jako exibice, což je quick play a time trial, něco úplně jako rychlej závod a čas, to dost dobře všichni znáte, ať už z ostatních her. Pak je tady online, samozřejmě to asi taky nemusím nějak představovat, split screen taky ne. Pak je tady garáž a lakr, to nás bude asi nejvíc zajímat, pojďme se podívat rovnou té garáže. Samozřejmě licencované motorky si tady musíte koupit, nebo cokoliv, co je, co se týče motorek, čtyřkolek a těch UTVček, těch bugin licencovaný, ať myslím tím právě jako značky Honda, Yamaha, tak prostě si musíte koupit. Základem tady té hry máte tady nějaký ty no-name motorky, úplně stejně jako to bylo u All Outu, je to i tady. Takže máme tady něco jako Rainbow, což je samozřejmě studio, který spolupracuje s THQ na této hře. Pak máme tady takový ten zlatý zámeček, což jsou právě ty licence, licencovaný stroje, to je ten zlatý zámeček, což je za peníze, to si do této hry dokupujete, stejně tak i si dokupujete ten americký motocross, který tady jako balíček, mám pocit, to stojí něco okolo 500 přepočtů, něco málo přes, tak i právě tady stroje si dokupujete úplně stejně jako to bylo v All Outu, to jsme si už říkali právě, když vyšel All Out, ale zase připomínám, pro ty z vás, kdo to třeba nevíte, kdo se neorientujete v tom titulu. Tak a bílej zámeček je to, co si můžete koupit za tady herní kredity. Já tam takhle s váma rychle projedu, já tady nemám ještě koupenýho nic, tady týře jsem strávil pár hodin teprve, takže ještě jsem se nerozhodl nic koupit, ale asi by jsem si nějakou tu značku koupil, ale nebudu si kupovat asi určitě všechny. Já se rozhodnu mezi Kawasaki a Hondou. Honda je přece ten nejdražší balíček, který obsahuje samozřejmě nejvíc motorek, od 125 po 450, tak je tady třeba i Husqvarna. Já si myslím, že se na tom takhle můžeme jít podívat, že by nás to mohlo přesnout do toho obchodu. Je to tak. Tak tady, když si rozklikneme DLCčka, tak tady by nám to mělo ukázat úplně všechny. Jo, tak to je. Máte na výběr z koupy trackpasu. To stojí 25 euro, pak tady mám nějaký ty balíčky, jak jsem říkal, tak Honda, tady máte čtyřkolku, 125, dvě pady ve dvou taktu, pak je tady Husqvarna a další, pak máme tady třeba i Kawu, KTMku samozřejmě, Polaris a tak dále. A tady je ten balíček toho amerického Supercrossu, jak jsem vám o tom říkal, tak to stojí 20 euro. Takže spoustu obsahu si sem dokupujete. Zase, jako nemusíte si to kupovat, což je dobrý. Konec konců ta hra je trošičku levnější, než třeba hry, které vychází od Millstoneu, takže i na tohleto si myslím, že THQ trošku bral ohledy. Takže já si asi něco koupím. Asi si koupím
Kawasaki, uvidím, ještě tak jako trošku jako se rozhodu, takže to jenom takhle, co se týče těch strojů, samozřejmě tyhle ty motorky, jako my jako fanoušci motocrossu a prostě supercrossu, tak chceme mít asi aspoň jednu licencovanou značku, takhle třeba vypadá KTMka, která by spoustu z vás mohla zajímat, tady konec konců Suzuki, a tak dále, jen co si tady můžete představit, tak tady je. Tady mám pocit, že je, jo, to je 2PD Honda, jak jsem říkal, ještě ta stará specifikace. Že to jsou stroje, to je garáž. Pak je další asi nejvíc zajímavá položka, tady pro nás to šel lakr. To je něco jako obchod, tady si kupujete helmy, věci na sebe, boty a další. Tady je asi, bych řekl, jeden z největších problémů v této hře. Za chvíličku vám ukážu proč. Když se otevřeme helmy, tak my jsme vždycky byli zvyklí, že jsme měli na výběr mezi x prostě značkama, x modelama. A pomalu jste si to prostě nemohli vybrat, tak tady to rozhodování je za vás trošku, nebo pro vás trošku jednodušší, protože já tady takhle rychle si jdu dolů. Ano, to je všechno, co vy tady můžete si koupit za přilby. THQ avizuje, že vydá balíček, zase placený balíček, ale že vydá balíček, který bude rozšiřovat další tady věci a další přilby, takže když si ten balíček koupíte, tak vám to rozšíří tu nabídku, ale zase jako... tohle to mi přijde opravdu málo, takže to je jeden mínus za mě teda. Máme tady prostě Alpine, jsou tady jakový ty přední značky tady jsou, ale těch barev a tak jako by tý rozmanitosti tady není prostě tolik. SixD tady je, máme tady Aeroch přidali až tady ten update, ten přišel až sem, až tady ten update, pak máme tady třeba Bell, vidíte, některé i ty textury se mi nedokreslujou. Což nevím, jestli je teda chyba jenom u mě, nebo i u ostatních, ale to jsem si taky toho všim. Že některý z tady to se mi třeba dokreslilo, takže to je tak. Samozřejmě to samý jsou i brýle, tady toho je ještě míň, máme tady na výběr FXR, Phoenix Gold, no prostě jediná značka, která tady je, licencovaná, tak je FXR, což fakt jako je taky málo. Věci, tady už je toho trošku víc, ale zase úplně ne tolik, abychom si představili, nebo na co jsme prostě byli zvyklí, třeba když to porovnám s Alloutem, tak v Alloutu toho fakt bylo jako taky mraky, tak... Tady tomu prostě tak není. Pojďme si něco na mátku ukázat. Já jsem si tady koupil už dva sety, tohle je Rainbow, to jsem si nekupoval, to je THQ, to dostanete. Ale koupil jsem si Fox a tady jsem si koupil Troy Design. Pak máme tady třeba se Alpine Star. Je tady Fox, jak jsem říkal, FXR. Ten Phoenix to ne. A tady je ještě Troy Lee. A Seven, je tady ještě Seven. Nevím teda, jestli opravdu THQ... nechtělo tolik investovat do těch licencí, do kupování těch licencí těch výrobců, to fakt jako nevím ten důvod, proč tomu tak bylo. To samý rukavice, Troy Design, zase klasika, tak jako u těch věcí. Boty tady taky docela málo, od Alpine Staru, klasicky těch bílých, tak černý tady jsou. Máme tady i Foxy, konec konců jsem si koupil ty červený. Nestojíte teda moc, jak můžete vidět, nějaký 484 kreditů, já mám 10 000 už. Pomalu, a potom ještě jsou tady sidy, ale taky v jedný barvě. No, pak tady můžeme zvolit body type, což je ženské a mužské pohlaví, takže to vypadá takhle. A pak tady máme něco jako skin tone, což je barva pleti. A potom si tady můžete ještě upravit samozřejmě jméno a číslo vašeho jezdce. Takže to je ten lakr, My jsme si v té garáži ještě zapomněli ukázat, teď jsem si na to vzpomněl právě, že ještě tady vlastně v té garáži můžete si samozřejmě tunit tu motorku. Ať už to se týče parts nebo tuning, parts je jenom o kosmetický prostě nějaký úpravě. Pokud si, tohle je taky hodně zvláštní a moc jako nechápu, proč tomu tak je, ale pojďme se na to podívat. Samozřejmě od pérování po brzdy, pneumatiky, rozetu, výfuk. Zase těch výrobců tady fakt není moc, což je fakt jako škoda. Konec konců tady máme licencovaný jenom FMF a Pro Circuit. To jsou dva jediný výrobci výfuku. No a sedačku a tak dále. Zase nemáte tady toho moc na výběr. Prostě ty možnosti jsou tady hodně osekaný. Tohle to vám neupravuje jízdní vlastnosti motorky, tohle vám upravuje pouze jenom vizuální vzhled. Jízdní vlastnosti motorky vám upravuje až samotný tuning, co se tady na počítači skrývá pod F2, a to hraju na klávesnici, a tady až si kupujete balíčky, které vám tu motorku vylepšují. Takže
tam ta stránka nemá úplně až takový význam. Pokud chcete vylepšovat motorku, tak má význam až ta položka tuning, ve které právě teďka jsme. Tady je to něco od motoru až po, tady máme spojku. Každý ten balíček vám něco vylepšuje. Tam můžete vidět nahoře to červený, co se vám ubere. Buď se můžete vydat cestou doleva, což je spíš jakoby cesta, bych řekl, taková záporná. Mě to spíš táhne doprava, protože ta pravá strana mi přijde, že je výhodnější než ta levá právě. Takže to je takhle za mě, můj osobní pocit. Pak máme tady rám, to jsem zase si vylepšil na trojku. Pak máme tady suspension, což je pérování. To je lepšený, konec konců ještě nemám, takže tady se to můžeme ukázat. Tady máme ten stack, ten basic, který prostě na té motorce máme. A buď se můžeme vydat doleva, což nám takhle přidá a takhle ubere, anebo se můžeme vydat doprava, což je taková změna zase. Jo, takže spíš mi přijde výhodnější ta pravá strana, ale to asi na úhlu pohledu. Takže v tuningu prostě měníte jízdní vlastnosti té motorky, nikoliv ty kosmetické úpravy, které se právě skrývají v tom parts, na který jsem teďka právě ne. Je to trošku takový prazvláštní, že přímo, my jsme zvykli od Milestone, že přímo ty jednotlivé komponenty vám vylepšují ty jízdní vlastnosti té motorky, tak tady je to rozdělený. Je to trošku takový, no moc se mi to upřímně nelíbí, protože vy vlastně investujete do té motorky dvakrát. Takže to bylo představení tady toho menu, co se tady skrývá. No a samozřejmě jako ta nejhlavnější část je tady kariéra. Vy si můžete jít mezi MX, ATV a UTV, nás asi bude zajímat nejvíc to MX, takže pojďme se na to podívat. No a já jsem tady už něco odjel, máme tady od Supercrossu po Nationy, po takový ty rovinky, kde vlastně jedete takový ten sprint rovně, až po waypointový závody, takže tady je to opravdu dost. A my se dneska podíváme asi na 2-3 závody, to si myslím, že bychom mohli stihnout. Ale ještě než se na to vrhnem, tak vy tady máte vlastně zase takovýhle jakoby free room, nebo free play, nebo jak bych to měl nazvat, kde vlastně máte tady svůj tým, tady po závodech si promluváte s jednotlivýma vlastně členama vašeho týmu, vám možná něco dají občas zadarmo, někdy je to úplně takový zbytečný jako kec, někdy mi fakt přijde zbytečný sem k ním jezdit, ale zase musíte si s nima promluvit, abyste se mohli posunout dál. Je tady spoustu jako tratí, je tady fakt jako opravdu hodně pěkných jako částí, hodně pěkných segmentů. Takže to je zase něco, co bych tady u této hry já určitě vyzdvihnul. To, co jsem měl já tady možnost zatím teda jezdit za tratě, jak už vlastně ten Supercross, Motocross a tak, tak tady zase musím dát THQ fakt veliký palec nahoru. Ta rozmanitost těch tratí, ta nápaditost těch tratí, ty skoky, prostě tak, jak jsou ty tratě namotaný, je to opravdu veliký, veliký pokrok oproti Alloutu, aspoň teda za mě, co tady nabízí Legends. To si myslím, že je fakt hodně, hodně dobrý. Ty tratě jsou prostě zábavný, ať už motocross nebo supercross, jsou prostě zábavný, ty tratě rozmanitý, jsou tady velký skoky, takže opravdu za mě teda super. Za mě teda super a to musím opravdu ty HQ vyzdvihnout, že tohleto se jim opravdu povedlo. Co se týče ovládání toho jezdce, tak tady máte vlastně primární a sekundární vlastně ovládání, ať už vlastně jenom takhle natáčíte řídkama, tak se do toho můžete i takhle tělem položit, takže to je úplně stejné jako u Alloutu. Tady před tím updatem to bylo takový hodně krkolomný, to se musím tady zase jako trošku vyhlásit, že to jsem právě THQ tady to nepovedl a to je asi ta největší změna, kterou oni opravili. Můžete si třeba najít nějaký starý gameplay od nějakých vlastně hráčů, tak tam uvidíte takovou tu krkolomnost toho pohybu, toho jezdce na té motorce. To fakt bylo hodně nešťastně vyřešený a to THQ změnilo. A myslím, že to změnilo k dobrýmu. Podívejte se na to, že to vypadá daleko, daleko líp. A musím říct, že to ovládání jako takový není vůbec špatný. Za mě je to fakt jako super a je to přesně to, co jsem od toho čekal. Tady nemám k tomu co říct. A i ta fyzika je trošičku víc taková reálnější. Ta motorka úplně tolik toho nesnese, tak jako v Alloutech třeba, takže třeba teďka podívejte tady, je tady pád. Takže za mě super. Za mě super, takže to jenom takhle k tomu free roomu tady, kde vy můžete trénovat, kde vy máte spoustu těch tratí, kde můžete si fakt jako volně jezdit a zkoušet si spoustu věcí. Pojďme se podívat už konečně na tu kariéru, kterou já jsem vám tady slíbil.
Takže dáme si tady MX a pojďme se podívat, máme tady Archer, což byl nejšní, to bude motocross a potom si můžeme podívat na Big West a ještě třeba na Overlook, uvidíme, kolik nám to zabere času. Tady mám nějaké představení toho zase, to jsou nějaké takové ty řeči a tak, to nás úplně tak jako si myslím, že nezajímá, to si myslím, že můžeme skipnout a můžeme se vydat na samotný závod. Co se týče loadingu tady ve hře, tak nemám s tím sebevenčí problém, hra se loaduje, jak konec konců vidíte, docela rychle na to, kolik věcí tady je. Takže to loadování té hry bych řekl, že je úplně v pohodě a průměrný. My jsme tady na samotném startu, podívejte se na to, to je přesně to, o čem jsem mluvil, ta rozmanitost těch tratí. Ty tratě jsou fakt hezky udělané, opravdu hezky udělané. Já teď ještě tady nechám ten náhled, abyste si dokázali udělat představu, ještě nás to možná teďka už dá na start, uvidíme. Takže já bych řekl, že ty tratě jsou fakt pěkný, uvidíte konec konců sami, tady tu trať jsem ještě teda nejel, takže dáme a pánové, jdeme na to, za pár momentů padne brána, my si pojďme tady ukázat a udělat radost nějakým dobrým výsledkem, se tady vystartovalo docela brzo. Tak a jdeme na to, máme tady nějaký ten sponsor challenge, což je to, že musíme vyhrát. Já to jedu na obtížnost, můžeme se ještě podívat, na jakou obtížnost to jedu já. To je v gameplay, já to jedu na hard, tak můžeme si zkusit pak dát a porovnat, jak to bude na very hard. Takže to takhle pro vaši představu, na jakou obtížnost jedu já. Tak a pojďme se na to mrknout. Tak, tady tu trať jsem teda ještě nejel, před náma. Zase, jsou tady jezdci, kteří nemají reální jména. Třeba v Falloutech tomu tak bylo, že tam vlastně jsme některý jezdci i znali, tak tady tomu tak není, tady máme nějakého Zacha Phelpse. O, tady ty skoky jsou docela velký, mě to trošku tady koplo. Teď jsem si to malinko zkrátil, tady pozor, bude taková kolej, jo, super, super. Tady to jsme asi mohli vyhrát, mám takový pocit, že ta obtížnost hard. Jako já to docela zvládám, zase na druhou stranu nejsem bůh ví jaký hráč, bůh ví jaký jezdec a za mě teda je to úplně jako v pohodě. Jak říkám, zkusíme si potom po tolem tom závodě tu obtížnost Gold, která je tady označovaná za tu nejtěžší a jsem teda sám zvědavej, jak mi to půjde. Nějaký vypitej taky trošku jako jdou dát, ještě jsem na to nepřišel úplně přesně na tu techniku toho, jak udělat krásný vip, takže to časem asi doufám teda, že přijde. No a podívejte na to, už jsme tady sami a nikdo nás tady neatakuje, takže trošičku, když si tu motorku vylepšíte, tak mi přijde, že a teď jdu daleko, asi spadnu. Ne, je to tak, myslel jsem si, že to ustojím, bylo to tak, takže máme tady pád, takže je to takový, že tu motorku si trošičku vytuníte, nemusíte ani úplně celou a už to tady takhle krásně vedete na prvním místě. Jo, je trošku mi teďka dojeli díky tomu pádu, máme za sebou teda už první kolo. Tady jste si mohli všimnout další minusu, ke kterému jsem se já chtěl dostat. Ta motorka má pořád tendenci tak jako vyklouzávat trošičku ven. Vy se tady nedostanete úplně do toho pocitu, že vlastně přidáte plyn a protočíte se, tak jak už tomu bývá jako zvykem třeba v MXGP od Milestoneu. Tak tady to na druhou stranu, ta motorka má jakoby pocit jako vyklouzávat ven. To je to, co vám tady dává najevo, že toho plynu máte hodně. Takže to bych taky označil za trošku tak jako krkolomný, že vlastně vy tady jako neuděláte úplně smyk, ale vykouzáváte z těch zatáček jako ven, což mi přijde trošku nešťastný a to si myslím, že tohle se asi nezmění, to je asi pro nějaký ten větší zásah do té hry a to si myslím, že asi už nebude jiný, takže tohle asi zůstane, ale jak říkám, tak děkujeme moc za ten update, který THQ vydalo, protože ta hra myslím si, že teďka si najde trošku víc fanoušků a myslím si, že přijde na chuť trošku více hráčům, třeba i jako mě. Sam na sebe musím říct, že hra mě baví, je to přesně to, co jsem od toho očekával. THQ IMX vs. ATV je prostě arkáda, je to prostě arkáda. Vždycky, když nějaký MX vs. ATV vyšel, tak mělo to prostě chyby, mělo to prostě bugy. Víceméně nikdy to nebyly dokonalý hry, nikdy, ale vždycky to bylo něco trošku jinačího oproti Milestoneu, vždycky to bylo trošku něco prostě jinačího oproti jiným motocrossovým hrám a to si myslím, že je to, proč já to vlastně hraju, protože takový ten stereotyp toho Milestoneu už pomaličku nás tady začíná pohlcovat, nebo nevím teda jak vás, ale mě určitě a hledáme trošku jináčí cesty, co se týče her jako motocrossových her a supercrossových her, tak já si myslím, že tohleto je aspoň na chviličku taková spruha, něco trošku jinačího oproti milestoňáckým hrám, jak tady říkám, trošku pohlcuje už
zase ten stereotyp a trošku zase všichni tady čekáme, čím milestone u MXGP a Supercrossu přijde. Všichni doufáme teda veliký změny, já si myslím, že ty změny nepřijdou a že nás to trošku zase víc jako znechutí v tom, že se Milestone přestává zase snažit a že Milestone přestává hry updatit a opravovat, takže se dostáváme zase do toho mrtvého bodu, se týče Milestoneu a Milestone... Přijde mi, že Milestoneu dochází nápady. Upřímně, tím jak to chrlí prostě objemově ty hry a vydává jednu hru za druhou, tak už jenom to, že MXGP a Supercross jsou v ročním skluzu, co se týče soupisky, vždycky hrajeme soupisku rok starou, to je přesně to, o čem jsem mluvil, to vyklouzávání ven, tak prostě to je hodně velký mínus. Teď jsi mi tady podařil takový VIP, který jsem stihl vrátit, což si myslím, že je taky velký mínus v tom, že Milestone dělá hry s ročním zpožděním. Tak trošku hledáme alternativy a to si myslím, že je jedna z takových těch alternativ. Teď jsem si taky ještě všiml, na co jsem zapomněl poukázat, to, že vy vlastně na té helmě nevidíte tu gumu od těch brýlí, což je taky taková trošku chyba, doufám teda, že to ty jejičky opraví. Já vždycky tak trošku mi přijde, skáču z těch věcí na věc, ale vždycky je to o tom, na co si vzpomenu. Těch chyb je tady docela dost, ale jak říkám, má ta hra i světlý stránky, to určitě jo. Tak pojďme se podívat na další event a pojďme se asi něco povědět. Takže abych to dopověděl, tak prostě i mě samotného trošku pohlcuje ten stereotyp toho Milestoneu. Musím říct, že za ty roky, co tady točím na YouTube, za ty roky, co jsem zahrál každou jejich hru, každý jejich motocross, ať už třeba na YouTube nebo bez, tak musím říct, že od MXGP 2019 je to prostě stejný. Je to prostě stejný. Oni trošičku pozmění vždycky fyziku motorky a celkově ty ovladatelnosti toho jezdce, abyste prostě měli pocit, že se to někam posunulo, že prostě nějaká změna nastala, ale ono tomu tak prostě není. Je to jenom pocit. Pojďte teďka tady na krásnou trať. Ty tratě fakt vypadají dobře. Musím říct, že jsem s tím fakt jako spokojen. Opakuju se po několikátý, ale musím teda říct, že tady vznikly opravdu hezký trati. Tak jdeme na to, jdeme se zase užít. Já zkusím tam ještě poupravit tu obtížnost na to GOAT, na tu nejtěžší. Dobrý je, že se ta obtížnost dá poupravit nebo změnit i v průběhu vlastně té hry, v průběhu toho závodu. Jsme třeba mohli získat už whole shot, jdeme na to, ne, nakonec ten odpich nebyl bůh ví jaký, já se tady zkusím přendat tu obtížnost, abychom ještě vyzkoušeli tu nejtěžší. Dobrý je, že takhle změníte si to v pohodě úplně, to málo kdy jde, myslím si, že v MX vs. ATV to takhle nešlo, přímo ve hře si to, přímo v tom závodě si to změnit, takže já tady to jsem uvítal, to je jeden z těch plusů na této hře, tak uvidíme, jak je to těžký, až jak moc je to těžký na mě teda. Myslím si, že to úplně tak rozdíl nebude. No, vidíte, už jsme první, no, tak úplně asi to tak horký s tou obtížností nebude. Další změna, kterou jsem si tady všiml, tak je samotný spád té hry. Oproti All Outu si můžete určitě všimnout, že ta hra ocípá, teď se to plnou mě moc, že ta hra ocípá tak trošku pomalejš a myslím si, že to není vůbec na škodu. All Out mi přišel takovej hodně zběsilej, zmatečnej, jestli tam skákali z jedné strany na druhou a občas ta hra fakt byla hodně nepřehledná, tak tady ten spád té hry je trošku pomalejší, ale přijde mi, že je přehlednější, takže tohle to jsem taky uvítal. Že celkově tady po těch tratích tak jako nelítáte, přišlo mi v těch alloutech, že jste po těch tratích strašně rychle lítali, ať jako trošku úplně až bezmyšlenkovitě jste po těch tratích lítali, tak tady v Legends ta hra má trošku pomalejší spád, ale nemyslím si, že je to na škodu, myslím si, že je to super a že ta hra ocípá i přesto o dost teda víc jako plynulejš, o dost víc plynulejš teda, takže super, no podívejte se na to. Obtížnost GOAT a my to tady válcujeme úplně v pohodě s přehledem a nepřijde mi teda, že bych jel buchy nějak jako v pohodě nebo že bych jel nějak rychle, jedu spíš jako v pohodě, to jsem tím chtěl říct, takže není to úplně tady vystížený dobře. Já jsem si teďka vzpomněl vlastně, že v All Outech to taky bylo takhle nějak podobně a potom THQ vydalo update, kde ty obtížnosti změnily a to bylo úplně mimo, to bylo snad ještě horší než předtím a na tu nejtěžší obtížnost jste prakticky neměli vůbec jako šanci jet, to prostě ty jezdci lítali ze strany na stranu. Kdo tady sledujete tady ten kanál trošku díl, tak si na to určitě dost dobře vzpomínáte, že to prostě se nedalo a to si myslím, že THQ nevyřešilo tenkrát moc dobře, co se týče vylepšení těch obtížností, to spíš jako ještě zhoršili, takže
Doufáme teda, že to sami se nestane tady a že tady to trošku věčku, jestli to bude řešit, vyřeší líp. Doufáme teda, že jo, protože tady nejtěžší obtížnost je to úplně jako v pohodě. A jedu si tady fakt jako v klídečku a vůbec jako nic neplaším a nehrotím, takže dá se to vyhrávat. Já tu nejtěžší obtížnost. Teďka tady brzdy, tady pozor, tady chci být plynulejší. Ještě se trošku jako snažím. To tě zatáče jezdí plynulejš a učím se tady tu hru pomalu, ale pomalečku tomu přichází na chuť a pomalečku přichází na chuť tomu, jak ta hra funguje, jak ta hra by se asi nějak jako měla hra. Jak říkám, je to úplně nejspát, je to úplně co jináče než hry od Milestoneu. Takže pomalečku přichází na té hře na chuť. Popravdě nevím, jak dlouho u této hry vydržím, jak dlouho mě tady ta hra bude bavit. Jak říkám, jsem teďka v euforii, protože je to trošku něco jináčího než Milestone. Hraje se to jinak, je to fakt něco jiného, takže trošku mě pohltila teďka euforie, že máme tady motorky, máme tady motocross a je to něco jiného. Final lap. Takže popravdě jsem teda zvědavý, jak dlouho tady u této hry vydržím. Jsem fakt jako zvědavý, jestli si třeba dokoupím nějaký ten placený obsah tady do té hry, nějakou tu motorku, asi možná jo, ale ty americké tratě nevím. Ta kariéra, co jsem tak jako čet a zjišťoval, tak je docela dlouhá. Takže zatím teda nemám potřebu kupovat prostě nějaký tratě. Jak říkám, nějakou tu motorku si asi pořídím, to jo. To ještě přispěju vývojářům na tuhletu hru. Protože ten update fakt tu hru za mě teda posunul dopředu velkým krokem. Takže ještě podpořím vývojáře takto, ale nevím úplně, jestli se mi chce dávat 500 korun za americký tratě. A možná časem, možná nevím, uvidíme kam se to posune. Pocitově u mě teda, ale zatím teda nemám tu potřebu kupovat tratě. Ještě jsme si nic neřekli tady ke zvuku motorkám, no. Zvuk motorek je stejný jako u Alloutu, tady se nezměnil vůbec nic, ten zvuk je hodně takovej nepřesnej, nevýraznej, neodpovídá moc realitě, takže zvuku jako motorkám já tady moc nepřikládám velikou váhu a je to... Přijde mi, že je to úplně stejné jako u Alloutu, že to prostě vzali z Alloutu a přesunuli to sem, takže zvuk motorek není teda moc dobrý, to se musí nechat a tady zase dává Milestoneu jeden velký mínus. Tak my jsme v cíli, máme tady další vyhraný závod a Sponsor Challenge jsme teda vyhráli. Ještě bychom se teda mohli mrknout na jeden závod, co ví na to, já si myslím si, že jo. Ještě nás tam čeká jeden ten Nation, mám pocit. 50 bodů celkově vedeme, jo, ještě nás tady čeká jeden, no a potom teda uvidíme, co nás čeká za další závody, a když bychom to nechali třeba na další díl, a zase na druhou stranu je to na vás, jestli byste měli zájem i o další díly z tady z té hry, určitě napište dolů komentáře, co si o této hře myslíte, jaký máte na tuhletu hru názor právě vy, zajímá mě to určitě taky, a jestli byste třeba chtěli i další díly z tady z té hry, určitě si myslím, že budu tady tu hru rád za kamerou, takže není určitě problém natočit další tady díly z kariéry. Já mám před sebou další závod číslo 3 a pojďme zkusit lepší start. Tak, no, ten odpich nebyl zase bůh jaký. Tak, tady máme zase trošku úplně jako jinde jsme a jináčí trať. Tak tady pozor, tady už to zase, tak tady jsme měli kontakt a malinko jsme se tady teďka zasekli, tak pojďme stahovat, jdeme na tu nejtěžší obtížnost, takže uvidíme, co tady s náma udělá. Já úplně přesně nevím, kam jedu. A co mě tady čeká, teď jsem se tady trošku zabrzdil za našima soupeřema. Občas mám pocit, že mi dropnou FPSka, ale to i mimo natáčení se mi to děje, takže pokud zaznamenáte nějaký záškup tady ve hře, tak se omlouvám, ale myslím si, že to není bůh nic jako tragického. Se to úplně v pohodě dá. Tady pozor, tady je někde jako v horách, mi to přijde, že ta trať je v horách, na nějakým tom tady výběžku, tak tady to zaskaku úplně a musím se resetovat zpátky. No tak tady jsem to hodně přelít, teda tady jsem to napálil úplně za co to dalo a tady to nebylo úplně dobrý, no tak ty předejší dvě tratě na mě působily lepším dojmem, ale není to jako zase nic tady jako zase špatného, je to trošku něco jiného, ale jak říkám, ta různorodost těch tratí je tady opravdu vysoká. Něco se prostě líbí, něco ne, to už je prostě přirozený a jak říkám, myslím si, že tady ta hra si nějaký ty fanoušky, teď jdu zase hodně, je to tak.
Myslím si, že tady ta hra si nějaký fanoušky určitě najde, ale mainstream z toho asi nebude. Myslím si, že asi ne a že zase tady to bude o nějaké úzké skupině hráčů a jezdců a myslím si, že ani na vás tady ta hra nedopadne, protože to tak jako ze zkušenosti, proč to vlastně říkám, bych to uvedl nějak na pravou míru, tak vlastně ze zkušenosti mi tady vždycky vyplývalo to, že MX vs ATV u vás moc, co se týče hráčské komunity, oblíbený nebylo a nesetkal jsem se upřímně s moc hráčema. No podívejte se na to, tady jako se teďka jako děje, co? Proč mi to tady nechce pustit? Zvláštní, hodně zvláštní. Jeden zase z dalších bugů. Tak jako jsem dělal nějaký jako průzkum a tak to jsem si jako chtěl zjistit, tak to, že tato trať je trošku horší teda. Tak já se vždycky přeruším, omlouvám se na to. Tak nesetkal jsem se s moc hráčema, který by hralo celkově titul MX vs ATV. Takže spíš jsem jako takový sám voják v poli mi přijde a v Česku ta hra není úplně moc jako oblíbená, nebo že by se nějak moc jako hrála. Amerika je na tom přece trošku líp, ta hra má trošičku blíž americkému tady pojetí, americkému trhu mi vždycky tak jako přišlo, takže Americe se s tím setkáte asi víc, ale tady v Evropě nebo u nás, konkrétně v České republice, jsem vždycky zaznamenal to, že milestoňácký hry měly vždycky navrch. A konkrétně to bylo MXGP, což bych určitě nechtěl srovnávat se týče jakoby poháru a tady MX vs ATV, to asi úplně ne, ta hra je směřovaná trošku jinak a je to úplně jako něco jiného, ale porovnáváme motocross a motocross, asi tak bych to nějak jako řekl, ale určitě bych nechtěl porovnávat mistrovství světa a tady titul MX vs ATV, to asi úplně ani nejde porovnat, takže jenom takhle. Takže proto mě to přišlo víc jako trefný, udělat tam takovej průstřih tady tou hrou, který asi nebyl úplně dostatečný nebo dostačující, protože si myslím, že ještě jsme si neukázali úplně všechny druhy závodu, to si myslím, že asi ne, ale jak říkám, kdybyste měli zájem, můžeme natočit i další tady díly, které nám nabídnou další závody. Ale myslím si, že tak jako nějak to trošku na tuhle tu scénu tady patří a myslím si, že tady ta hra si zaslouží říct svoje negativa a svoje zápory, protože samozřejmě těch negativ je tady trošku víc. Nechci to úplně schazovat, nechci říkat, že tady tu hru si nekupujte, ta hra je úplně hrozná. To úplně ne, ale těch negativ je tady zase jako víc, no, než těch pozitiv. Takže je to na každém z vás. Nechci vám prostě tady říkat, kupujte si to, nekupujte si to, to si myslím, že je úplně scestný a blbost, ale doufám teda, že to na vás udělá nějaký aspoň trošičku dojem a že třeba si řeknete, jo, hele, nejde to tak špatný a asi časem si to koupím, až třeba vyjdou možná nějaký další updaty, který tady upraví zase něco, tady nějaký chyby ve hře, tak určitě bych do toho šel. A nebo si řeknete, hele, ta hra mi za to nestojí, zase moc, ale ta hra mi za to prostě nestojí. Šéfik mi to nějak jako představil, nějak ve zkratce zhruba vím, o co tady jde a nestojí mi to za to. Takže doufám, že tady to video splní tenhle ten účel, který já o to očekávám a že si fakt jako třeba řeknete, že vás to posune v tom rozhodování někam trošku dál a že tohle to bude tak trochu jako nástroj k tomu říct si tady v češtině, co je tady za mě špatně, co je tady dobře a co bych určitě jako zlepšil, takže nějak se vám, myslím si, že se vám to nějak tady jako představí, i přesto, že se třeba omlouvám, že to možná bylo sem tam i zmatečný, že mi ty myšlenky jako lítaly ze strany na stranu, tak doufám teda, že to bylo nějak aspoň přehledný a srozumitelný, těch parů tady budu mít asi hodně. Že tady ty skoky tady jsou trošku takový neočekávající a nevypočítatelný. Jo, občas fakt jako dropnou ty FPSka, občas ta kamera se nějak jako nešťastně zasekne. Ještě nás tady čeká jedno kolec, se tady pomaličku rozjíždím. Jo, takže zase ty předešlí ty trati byly o dost teda lepší, no. Než ty předtím. Některé tratě jsou tady opravdu ale fakt jako pěkný, některé míň, jako třeba tahle. A zase to prostředí není to špatný nápad, fakt to jako špatný nápad není. Já prostě nechci, aby tohleto video vyšlo tak, že tady ta hra je špatná, nekupujte si ji, to doufám, že tak ani jako nevyzní.
už jenom to, že já jsem popravdě z začátku tady tu hru sem na kanál ani dávat nechtěl. Když jsem viděl ty první gameplaye, ještě tady před tím updatem, tak jsem si říkal, to nemyslí ty HQ vážně ani, že vydá něco jako tohle, něco nedodělaný, něco jako nějaká alfa zkušební verze, nevím, jak bych to úplně nazval. Už tady skočíme, dobrý, super. Takže jsem říkal, to snad nemůže ani ty Ečko myslet vážně a ještě chtějí za motorky platit, ale jde vidět, že prostě se snažili se, nevím proč to vydali vůbec, v takový formě před tím updatem, prostě nevím, nechápu to, nepochopil to, myslím si, že nikdo z hráčů, ale jde vidět, že se prostě snaží, vydali update, který prostě změnil hodně věcí, ať už viditelných nebo neviditelných, nebo těch, který nevidíme právě teďka přímo my. Tak prostě jsem to ocenil, řekl jsem si, jo, THQ se prostě snažilo nás aspoň částečně uspokojit, koupím si to, zahraju to na video, ukážu vám aspoň, jak to vypadá, teď jsem se tak jako nevěřícně vyklouzal ven, nevím proč, ukážu vám, jak to prostě vypadá, dáme té hře prostě šanci. Takže to si myslím, že se splnilo, že se to nějak jako setkalo a že vás to třeba posune v tom, říct si, ne, tohle hrát nebudu, nebo jo, dám tomu časem šanci, koupím si to třeba hned, nevypadá to špatně. Jako hráči mi to stačí, jako hráči mi to uspokojí, což možná takhle z gameplay úplně tak vystihnout nejde, ale jak říkám, možná vám to pomůže. Takhle v tomhletom duchu, určitě, jo, protože myslím si, že v češtině jsem tady zaznamenal nějaký takovýto video, nebo nějaký livestream to byl, ale Se vší úctou, to pro mě bylo nedostatečný jako představení, takže jsem to zkusil pojmout také ze své strany. Neříkám, že to je bůhví jaké nějaká profi recenzi bych to ani nenazýval, ale nějaký můj trošku podrobnější pohled na tuhle tu hru si myslím, že tady asi pát a že tohle to je aspoň jako pro mě, pro hráče, který by tady ta hra zajímala, by to asi nějak jako stačilo. Tady ten počet těch informací, které tady pát. No, to je to hodně dlouhá trať. Máme nejrychlejší kolo časově nějak 3.22, což je teda docela dost. Já se teda omlouvám, že tady ten gameplay bude trošku delší. Už koukám, že to přesahujeme přes něco málo 40 minut, tady to prostě neskočím. A jak říkám, tak určitě představení hry si myslím, že asi nevadí vůbec, že to video je delší. Tak už bychom mohli být v cíli. Už bychom mohli se za další pád. Ale vidíte, no. Já tady asi možná ani to nevyjedu. Co myslíte, vyjedu to nebo ne? Jsem tak jako spad nešťastně. Možná mě ještě dojedou ostatní soupeři. Ne, nakonec to stihneme. Ten tak jako nešťastně tady upadlo, že jsem se nemohl ani rozjet pomalu toho kopce. Tak za chvíličku by měl být konec. No, takže určitě mi dejte do komentářů vidět, jestli máte zájem o další tady díly. Mohli bychom si třeba ukázat i Supercross, i nějaký další ty typy a druhy těch závodů, to si myslím, že by nebylo vůbec na škodu. Takže určitě mi dejte do komentářů vidět cokoliv, co prostě máte na jazyku, i třeba ohledně mě a ohledně tady mojí neodborný recenze. Zase tady skáču úplně do pravý strany. Takže určitě mi dejte vědět, co si o tohletom přesně myslíte. No, jde pak jeci, už ho tady jako vyhlížím. No, tak za chvíličku by mělo být, si myslím. Tady to rozkočíme, dobrý. Máme tam i nějaký ten sponsor challenge, takže vy tady i sbíráte takový ty nabídky těch sponzorů. Je to tady takový jako hodně okrajový, ale je to zajímavý. A celkově ta kariéra, je tady nějaký jako příběh, který není úplně jako hluboký. Ten příběh je hodně jako jednoduchý, ale zase je to takový zpestření, no. Uvidíte teďka, až to tady dojedeme. Takže nás to tam bude nutit vlastně jet do toho free roomu a tam se zase promluvit s našima těma jako pomocníkama, mechanikama, tým manažerem a tak. Tak konec konců máme stupně vítězů. Vidíte, jak nám tam chybí ta guma od těch brýlí, je to takový hodně divný, no. Tak a pojďme si přesunout do našeho compoundu, free room, já tomu říkám, ale je to compound samozřejmě. A pojďme se tam promluvit s těma našima rádcema a mechanikama, ještě vám ukážu, jakou to má vždycky do hru, když to dojedete. Jo, takže teďka nás to zase přesunul do toho compoundu, kde tady už máme Speak the Crew, takže já se tady musím vydat za mojí, mám pocit, že to je tým manažerka.
jo, team member. Tak máme tady nějaký zase řeči. Zase posouvá nějaký jednoduchý dialog tady proběhl. Tady pak máme mechanika. A takže máme zase sponzora. Podívejte na to, Phoenix nebo THQ Nordic. 1500 motocoinů, dáme si třeba Phoenix pro další závody. Tady máme našeho mechanika, který tady momentálně teda není. A tady máme ještě nějakého našeho, pak tady ještě trenér, tady bydlí trenér, no. Že on takhle ve zkratce. No zase to probíhá tím systém, že zase se přesunete do kariéry a ono vás to zase posune, posune vás to dál. Tady máme zase další závody, nějaký Cactus Run Invitational. A nebo si ještě můžete swapnout tu sérii a můžete se vydat ještě tady tím stylem. Takže je to, že to takhle a to si myslím, že proto je to video, dámy a pánové, bude úplně všechno. Já teda doufám, že vám to nějak pomohlo, že jsem to nějak dokázal schopně jako shrnout tady tu hru a můj pohled na věc, plusy, mínusy, znáte, udělejte si obrazek sami, tohle je pro tohleto video a ode mě úplně všechno. Díky za vaši pozornost, kdo dokoukal tady to video až sem, tak klobouk dolů, díky moc a pokud se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr a my se uslyšíme zase u nějaký další, třeba u týhletý, pokud budete chtít další díl. Takže jo, díky moc, mějte si krásně a motocrossu, superkrosu a dalším hrám, zdar, ahoj.